Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte medzi nami. Dobrý večer. Dobrý. A to je vážna reperská reťázka. No, to je pravý to stříbro nebo zlato, že jo? Těšíme se. Tak se mějte, ať se daří. Stage je vaše. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Volám sa Ľuboslav Kaleja. A s čím ste prišiel? Budem repovať od Rytmusa Kures Funk. Ale... A nejakú repovú přezdívku, každý reper má nejakú přezdívku. Ľuboš Bang. Bang, bang. Bang, bang, ako bang, bang. Bang, bang. Ja si myslím, že poďme si to vypočuť. Braille, no tak to je jasný. Teď ste mu i podobnej. Máte nejakú přítelkyni? No, mal som. A som sa rozišiel. Třeba vystřídať. Vystřídať, no. A teraz to Tamagoči, ten telefon zapojený na tú dlhú šnúru, má aký význam? Z toho budete pouštět základ? Áno. Á. Dejte pozor na fotogalerii, to umí udělat problémy. Jo! Môžem tancovať? Yeah, yeah, poďme všetci ruky hore, yeah! Yeah, raz, dva, raz, dva, Rytmus je pán, môj talk, slov, hudbu ponúkam, môj hlas, môj talent, do toho dám, zo srdca pre všetkých tu hrám. Volá niekto? Haló? Haló? A už je rejde se! Žiadnu fóbiu, moje slovo hudbu dám ti ju. Keď rýmujem, som s vami more. Moje posolstvo ide ľudcami hore. Nechci, aby se smyslel, jsem se smála tobě. Já jsem se smála té situaci. Do toho nám ukazuješ, jak vypadá tvoje ex. To byla tvoje bývalá přítelkyně. To si opustil, tohle tělo. Počkej, dopovedla, že opustil on. Tak kdo koho nechal? Nechali jste ji vy? Ona. Ona. No to ne... Já jsem se tak strašně pobavil, že vlastně... Ve svém sadomasochismu říkám ano. Uměně. Martička? Já říkám ne. Nie, nepostupuješ. Pekný večer, ďakujem, že si prišiel. Poďte, proč to nedopadlo? Proč to nedopadlo? Nevím. To nevymyslíš. To nevymyslíš.